OK lidi, máme tady druhý díl, možná první, nevím, jak jsem líný to tvořit, 10 minutí, teď co. A teď mi díla říkat jedu, zrovna co jsem dovyknul zvuk. Takže tak. Takže nevím, kolikátý díl to teď jako úplně bude. Odtapené, každopádně, jako zvuk je perfektní. Kontroloval jsem to možná i lepší než na fichtlu. Mám to akorát od pusy. Kvůli tomu jsem si sem lidi nebral jenom lyžařskou helmu a vzal jsem si sem motorkářskou. Kvůli tomu náhubku, protože tam potřebuji mikrát, protože telefon. Tohle to se nezdá sice, ale mohlo to je ze Samsungu a ty Samsungy mají kvalitní fůj. Tady uberu, protože tady je zase ta houpá, ne? Tak a jedeme tohle to samý kolo zase dvakrát. Teď to zkusím rozjet zase na těch 30, zase tady bude to nějak dramatizovat tady. Teď si tady nabít hubu, no ta bene mi díra říkala, že jezdím pítku. Takže tady zase pijánko 25 až 30. Oho, to není úplně pijánko, ale... No, kdybyste se nějak ptali, tak tohle je přesná 30, jo? Dobře, tohle je 40 a už víc nejedu. Tak. Jenom jsem vám to ukázal. Ono na fichtlu tady lítám 60-50, ale na tomhle to se nechci opravdu zabít, notabene. To nemá tak cestnou ovladatelnost jako ten fichtl, protože na tom zatočíte a zatáčíte. A tady hlavně jezdíte na tom sněhu, víte co, takže ono, ten, kdo si to neskusí, ten to neokusí a prostě tak to nepozná, jo. Tohle to bylo na prvně a naposledy, co jsem jel takhle rychlejší metodou. Jenom jsem vám to chtěl prostě ukázat, to je všechno. To je celý lidi. To je celý smysl. Když budeme jezdit v cílku 25 až 30, jak jsem říkal, je taková ta ideální rychlost, když se na tom ještě nebambeláte a jezdíte si tak v cílu jako. Tak akorát je to vlastně tady to 25 až 30, jo. Více už to potom začíná se sebou trochu házet a musíte to pevně držet. Neříkám, že teď to pevně nedržím, jo, ale jakoby nedržím to tak pevně, jako kdyby jsem, jako kdyby jsem jel rychlejší, jo. Takže zase pojedem pijánko 30 hezky, možná 25, teď jedu zhruba okolo 21, dvojky, jo. Nebo si teda tady bavit jenom o rychlostech. Já bych se začal taky bavit o něčem jiným. No, tohle je 30, přesně, teď jsem tam měl tu ručičku, to vypadá, že jste tam měli brčko na tomto. A musím trochu větrat prostě, protože pak to není vidět. O, to vypadá, že jste tam měli brčko. Teď se mám za úkoly podívat na naší louku. A to tady, no ne, nebo nechám to takhle. Jsem chtěl to udělat trochu plynulejší, tu zatáčku. Aby jsem se tady vždycky nemusel nějak jako, já se teda už nenakláním, no. Ale aby jsem vždycky nebyl tak přetížený doprava, tak mi sklouznul telefon doleva. A my se dáme zpátky doprava, že je to ideální délka od mé huby. Když zajedeme teda trochu blíž klouce, tak mi dal děda za úkol. Tohle nevím, jestli je krtina nebo co to je zač, každopádně si zajedeme takhle, aby jsme pak mohli věc, chytnem ho a má se mu nechat běžet, protože tady nebudou nějaký zázrační roky. Ty vole, tak dámy a přátelé, přátelkyně, přátelké, jako tady na tom se na skibobu jezdí fakt perfekto, jo. A my máme tady skiboby, to jsou takový kolo na lyžích, pokud jste to neviděli, jak mám takový pocit, jsem to snad dával na YouTube. Koukám, že tady byla nějaká zvíře. No, jako přátelé, docela slušný sníh, pokud si říkáte, co to tamhle máme, je to vlek. A je to jako docela zajímavý. Celá velký porce sněhu. Tak, OK, teď dojedeme teda zpět. Se musím vydýchat, když takhle budu dýchat, tak nebudu mluvit. Když jsem vydýchán, nahodíme sebe trochu bundy, tak a vyrážíme. Tak, vyrážíme trochu dál,
Počkat, počkat, počkat. Počkat, není už ta stopa náhodou. Motor není vidět, já se takhle budu muset najet trochu. Jako. To tady nestočím, takhle brutá. Asi to je tady takhle najedu. Aby jsem to mohl vytočit. Pojď, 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 stíhni to do té stopy. Tak, takhle tadyhle se nájezd, ten, co jsme tady udělali, ten je celkem fajn. A jen tak mimochodem, já jsem na tomhle skútru sám řídil asi 5,5, když jsme jeli z Emeránu. Pak říkám, na to nechcete zažít, ale se potom, jak jsem to dosáhl, tak jsem potom, že přistával. Automaticky, tady trochu teda ubereme. Jo, kdybyste se ptali, tenhle skútr má i brzdu, i ruční brzdu dokonce. A i ruční brzdu, i normálka brzdu. Tak a jedem teda, rovnou to otočíme, asi by to tačacoval, nebo možná ani ne. Možná ani ne, tohle to nevím, jestli na samostatný nebo na zvláštní díl. Uvidíme, jak to se stříhám, protože mu tohle se úplně stříhat nedá, jako když tam máte dva zvuky. To počkat. Prečo? OK, jdu to otáčet. Tak to nevíde.